Zdravím psychopati a mám tady další video a to převážně pro kulmínka. Kulmenos, hele, než to uvedu, ať nezdržujeme, protože samozřejmě nejdu střihy. Takže hnedka na to začnu pracovat. Chtěl jsem, abych tě natočil 10 kočiček nebo šel na fízli, že mě ztratilo se tričko. Kámo vole, kdybych šel na fízli, to není problém, ale pokud bych vytáhl mobil, tak okamžitě, buď to delete, nebo mě rozšlapali. Takže ti natočím kočičky, hele. A aby to bylo trošku lepší, tak ti natočím úplně u jiného hotelu a něco se naučím, jo. Je tady nějaká plážička. Hello, hello, hello. Víš, jo, from country. Jo, country. Jo, vy, z Rusia. Zdravstvujte. Já čuču, znaju gabarit pa rusky. Moje žena je z Ukrajiny. Ukrajiny, znajete si. A gorod kapoj. Chust. Chust to je Užgorod, Mukačevo a pak je Chust. To nedaleko, 100 km od Chusta. Od Chusta. Neznajete? A znajete, byli jste na Ukrajině? Da. Znajete. Stranu znajem. Znajete. To je Zakarpatská Rus, Zakarpatská Ukrajina. To nedaleko maďarských hranic. Já čučuť, gabarit. A jak to máte reportáž? Pro můj druh, Čechy, můj druh. A on chtěl, abych nasnímal nějaké fajné děvočky. A vy taky super fajné, abych nasnímal. A jestli vy mu můžete zkazat, jeho se nazývá, jeho jmě, Kulmen. Kulmen. A když mu to řeknete, hello Kulmen. Hello Kulmen. A druhá já? Hello Kulmen. A ještě mu třeba dáme pusinku, pusu. Pusu. You beautiful man. Jo, beautiful man, very beautiful man. A on je malinko takový dobytek, dobytek, jak se řekne dobytek? Jak hlubí děvočky. Počkej, jobar terorist. to mám nový, dobrý slovo znáju, co? A mě naučili na Ukrajině. Very bad, to mě naučili na Ukrajině. Na Ukrajině. Tak počkej, jak se skáže, když on hlubí děvočky? A lubi mnogo děvoček, on. Lubi tjolak. Tjolak, no počkej, jak se skáže to? On muž. V Čechách je kurvás, nebo dobytek. A po ukrajinsky? Počkej, ženuška je sučka, ne, suka. A muž, po ukrajinsky? Když lubi děvočky, mnogo děvoček má je. No, jak se... Po ukrajinsky my neznajem. Neznajete? Nie. A rusky, jak se to řekne? No ty že skazal, lubi... Yeah, jak to je ono, ale díky, já se ještě podívat tady do hotelu, takže se mějte a paka, ne, počkej, do svidání, bye, čau, takže kulmene, máš zatím dvě, jo, doufám, že se ti to líbí a vám taky, jo, takže počkej, jdeme potrvovat dál, jo, sleduju, jak to tady vypadá, jo, myslím, že ty jsi chtěl s místní, jo, takže pokud bych natočil místní, tak to bych musel do města a oni jsou kámo zahalený a jak vytáhnu kameru, tak opět, vole, zdrhaj. Tady je trošku jiná mentalita lidi. Zase úplně neblázněte. Počkej, já ti dám tady nějaký pro tebe ty dobytku starší. Hello. Where you from country? Country? Hello. Where you work from country? Do you speak English? Russian? Russian. Jo! Já znaju gabarit pár rusky. Čuč. Moja žena z Ukrajiny. Ukrajiny. Vy z Rusy. Rusia. Odkuda? Ural. Aha, to neznaju. Ha, to pro mojho druga. On z Čechy. Já z Čech, moje žena z Ukrajiny. Můžete mu předávat privět a skazat mu hello, nebo můžete skazat svým jazykem Kulmen. Jo, on se nazývá Kulmen. Kulmen. My druk, freund. Kulm dla vás. Ne, Kulmen. A skažíte mě, ahoj Kulmen. Hello, můj. Kulmen. Je, yeah, tak, hello Kulmen. Přijet, Kulmen. A můžete tak třeba ještě mu pusu. My name, počkej, moje jméno je Aleš, Alex. Alex. A vy jste z hotelu? Da. A jak hotel? Dobrý, nedobrý hotel? Dobrý, nedobrý? No, střední. A skolka to má těch hvězdiček, jak se jmenuje? Tři. Já důmaju, že to není fajno. Že polko. Já, hele, my jsme z Canes Family. Já čuču spíš po ukrajinsky. A tam četíre, ještě polovina. Skoro pět budeš. Četíre, rozumíte? A ještě polovina. Hvězdiček. Aha, tak tam četíre z poloviny. A to je to dobrý. To security dobré, kušání dobré, všeho dobré. Ale jak tři z poloviny, já důmaju, že nebude tak dobré. Já důmaju.
No. Tak jo, děkuju a do svidání. Čau, kulménos. Díky. Ale takže máš 4. Samozřejmě máš i ty dobytku uchylnej, vole, takový, vole, starší. A co jako ty prase jedno? Hello. Můžu malinko čučuť? Hello. Do you speak English? No. No, do you speak English? A which are from country? Country? Russia. Russia, yeah, super! Já gavarím pár rusky, čučuť, ale lepší ukrajinský, moje žena z Ukrajiny. Já z Čech a moje žena z Ukrajiny. A ty Čech? Já Čech. A co je to takové? To pro mého druga, on v Čechách a já mu chtěl nasnímat tady hotel, taky ženy a pozdravit mu, poslat mu, jak se řekne pozdrav? Já tebe předávaju privět. Předávat mu privět. Předávám privět. Tak můžete skázat kulménos, kulmen. Kulmen. On nazývá se kulmen. Kulmen, hello. Come on, hello. Privět. A ty, jak tibě, imě. Tatiana. Aleš. A můžeš se zazvídat, hotel dobrý, nedobrý? Okay. Normál. Ono, tak, já důmaju, že tady školka hvězdiček, 3,5, ne? A to 2,5. To já důmaju trošku plochy. Já mám Scanners Family, to tam je kusok nedaleko, Scanners Family, to 4,5 a to dobrý, to dobrý. Mori hlavné, mori super. Mori super, ale teď dva dny nazad bylo, tam byl taky musor. Další musor. No, etava byla čistá potom, no, to dva dny musor a tak. Sčas chorošo mal. A kdy jecháte domů? Kdy? Через 3 дня. My v panedělní. No, my tož v panedělní. Panedělník, to že? Nebo v pátek. Nebo v panedělník, nebo v pátek. Noč. Jo, my v panedělník v noči. V Prahu, da, v Prahu. No. My jecháme 8 časa večerom z airportu už v Prah. A v Prah bude 23, 11 časa večerom. Jo? Tak jo, mějte se, čau, pokud do svidaně. Čau, díky. Tak Kulménos, kolik máš? Máš jich 5, víš, ty dobytku. Ale tak co, baví tě to, vole, ty perverzáčku, vole, a vás lidi taky. Jinak, co bych vám ještě řekl? Počkej, tamhle ty... Moment. Ty jste nějaký kočandy, že jo? Ale jako chlapé ty, vole, oni tady žádný kočandy moc jako zrovna teď nejsou. Jo, protože už je trošičku po sezóně. Takže ještě ti to natočím, ale tamhle nějaká stojí. Takže uvidíme, jo, vole, jestli do toho samozřejmě ukecáte, jasný. Ale máš tady takový, hele. Kulmene, ty dobytku, chceš takový poploustý, vole, čuriny? Moment. Hello. Odkud? Jo, Rasia. Já poznáju po vašem goldu, zlatý. Já z Čech a moje žena z Ukrajiny. Ukrajiny. A, hello. Co? Negavarit? Dobře, nebudem gavarit. OK. No problém? Tak, nás vyhodil, vole. Co? Call my friend, rozumíš? My friend jenom. No problém. Jo? No, tak počkej, moment. No. OK. Dobrý, vole, takže Kulmene, už jsem myslel, vole, že mi to bude chtít vymazat, jo. Nevím vůbec, co to je zač, měl trošičku maskáčovaný triko, ale kolik ještě potřebuješ? 5, viď? Kurva, vole, oni jsou trošku jako neprijatný, vole. Neboj se nic, ale on už tady bude končit, takže tady ti musím teď udělat fakt jako, co tady bude, jo. I když bylo třeba trošičku, vole, nahoru, ale co, jako by pro tebe, to bude dobrý. Hello. Vy taky. Můžu si nasnívat pro my friend? Do you speak English? No. A vy od... From? Russia! Hello, Russia! I am Czech. Já jsem z Čech. A moje žena z Ukrajiny. Tak já znaju čučuť gabarit, ale budu ukrajinsko-rusky. Jo? A to pro mého druga, on v Čechy. A já mu chtěl nasnímat hotel, děvočky a tak. Vy můžete ho pozdravit, on se nazývá Kulmen. Jo, jim je Kulmen. Hello, Kulmen. Kulmen. Jako můžete tak půsu? On takový, on lubí děvočky duže mnoho. A může ještě moje druhá děvočka? Jak jim je? Irina. Irinka, prošu tě. Můžeš pro mého Kulmena. Hello, Kulmen. Kulmen, privět. Privět. A jak hotel? Dobrý, nedobrý? Dobrý den, vše odlično. Dobrý, vše dobré, more dobré. Vše dobré, moje chorošie, přijíždjaj.
Jo, já to žiju, Karuša. A čím on s tobou? On má robotu. On není východný, ale důmá, že jsem pajecha. Ale... A nám nechvatajet, mužin. Mužin nechvatajet? Nět, ne, no vod. Až už uvidí taky fajný děvočky, tak on se pajechá 100%, protože on duže lubí děvoček. Ale ještě můžeme tady pozdravit, ještě to, že můžeme tady, jo, vy to, že z Rusie. A vy odkuda, Z Rusie. From Russia. A town, město, village, město. Samara, takže můžete pozdravit mýho druga. Hello, cool man. Cool man. A tak pusu. Thank you, děkuju, duže hardno. Tak. Bye. Tak u mene, hele, kolik jich máš, jo? Hele, chtěl skočky, ale co jako pro tebe, vole? Teď, vole, se na sebe podívej, kámo, viděl se z nich zrcadle. Pro tebe jsou i tady ty kočky, vole, vynikající. Tak, moment. U mene, ty vole, ti asi nesplním, ty vole, nekecej, vole. Protože, počkej, hele. A chceš, vole, perlu. Perlu morskou, vole, Tunisu. Počkej. Můžete mě taky tady pozdravit, kamaráda, vy to, že z Rusí? Jo, vy všude, všichni tady z Rusí. Já z Čech a moje žena z Ukrajiny. Já čučku. Ukrajiny. Jo, vy jste... Yes, I understand. Super, jo. A můžete pozdravit mýho... Coolmana, hello, Coolman. He's Czech? Czech. Oh. Já tady hotel Scanners family, to tady nedaleko. A můžete... Coolman, hello. Coolman, a taky můžete? Dzień dobry, pan Human. Coolman, super, děkuji. A hotel, OK? This hotel? No, yes, this hotel is. Taky, no, já znám. To je tam, málo má hvězdiček, jak se říká. Yes, stars. 3 stars. Mm. Já skonec ho, s family má 4 z poloviny, uh-huh. A to dobrý, to good. Dok. Ale tady já myslím, že tak není 100% úplně. Uh-huh. Tak jo, děkuji. A ještě odkuda? Z Rusy odkuda? I am from Russia, I am from Kokas. Kokas. Tak jo, mějte se, díky. Hi, čau. Děkuji. Čau, díky. A vy to, že z Rusy je? Ne. Tak, ale další jo, jsme jako neodchytli. Kulmene, kolik jich máš? Vole, samozřejmě tam, jak jsem řekl, jako ty kočky, co jsi představoval, že vám natočím, vole, skoro nahatý a nejlépe i bez podprsenky, tak to bys musel hochu, vole, natáčet někde jinde, ale tam zkusím 2 poslední, jo, ty jsou docela, ale uvidíme, moment. Hele, počkej, jo, hele, počkej, do you speak English? No, I'm speak English. A ty from country? Tunis? No, I'm from Tunis. I am Czech Republic. Czech. Můžeš pozdravit my friend, Coolman. A you say hello, Coolman. Hello, Coolman. Díky, čau. Zdravstvujte. Můžete pozdravit mýho druga Coolmana do Čech? Moment. Já z Čech. A moje žena Ukrajina. Tak já čuč ukrajinsky, parusky. Já jsem se učil v škole adím god rusky. A Czech. A moje žena z Ukrajiny a ona tam se tak, jak se skázat, malinko pije, čuč. A to je pro mýho kamaráda, druga do Čech. Můžete mu skázat privět, Coolman? Privět, Coolman? A tak malinko pusinku pošleme, pusu. Moment, ještě takhle, protože by... A tam je slunce, tak, aby bylo vítko, tak. A ještě druga já. Tak ještě jeden raz. Coolman, tak puse. Děkuju. A vy odkuda? Z jaký města? A město, village, town. Kazan, Kazan. Jak? Kazan, Kazan. Neznáju. Kursk. Not far from Moscow. Aha. Not far from Moscow. And you, what city do you live? Super English? Govoriš. Yes, I try. Super, děkuju. Bye. Já můžu tady ještě poslední? No, tak nemůžeme. Takže, hele, Coolmane, doufám, že jsi spokojený, já jsem to takoby nesí spočítat, jo. Hele, a prostě, jestli mi to uznáš nebo neuznáš, v celku mi to jako jedno, hele, kámo, ale úplně teď nemám přesně čas, abych ti tady natáčel nějaký, vole, ty říkám, ty místní, jo. Možná bych to teda zvládl, pokud mě teda neoběsili, ale ještě bych chtěl říct, že jsem si byl obhlídnout ten vrak, takže to je vlastně víceméně i pro brutální bitky, protože, vole, tam už je 500 lajků hned. A
že jo, samozřejmě chcete rozbít, to bylo jasný. Nicméně, přes den to jako nemáš šanci, to je prostě prdeli, protože oni, tam je velký ruch a tak dále, že pokud bych tam dělal nějaký bomby a rány, tak 100% na mě někdo přijde. Nicméně jsem ještě ani nenašel kameramana a už v pondělí odjíždím lidi, takže tam trošku přitvrďte ty lajky, vole. Protože říkám, je to docela psycho a myslím si, že zítra ráno, maximálně v pondělí, bych to vyšvih, jo. Zkusím teda někoho sehnat. Hele, a Kulmene, ještě teda úkol pro tebe, jo, kámo. Takže asi takovýhle bych ti řekl. Hele, teď hele, z hlavy mě vůbec jako nic nenapadá, jo, prostě, ale řeknu ti takhle. Pište mu lidi, který fandíte Kulmenovi, i prostě já mu fandím. Pište mu po tohleto video komenty a dejte mu nějaký úkol. Takže Kulmenos, až ten budeš mít 10 úkolů, takže z 10 prvních úkolů, takže těch prvních, kdo vám napíše 10 komentů, já jsem se do toho trošku zamotal, si vyber jeden úkol, jo, takže hele, napíše 10 prvních lidí, první ti třeba napíše běhej na hatej, vole, po třídě, vole, já nevím, co je Boleslavy, druhý ti napíše, vole, vyser se někomu na střechu auta, třetí nevím co, a z těch 10 si prostě jeden úkol vyber a splň ho. Lidi, a prostě ho nešetřete, protože Kulmen je fakt, vole, jako uchylné a je to docela zabiják. Takže se mějte a sledujte nejenom, vole, mě, Kulmena, a jinak si sledujte, co chcete. Mějte se a jebejte. Nazdar.